Valašské Meziříčí poprvé hostilo krajské kolo soutěže smyčcových orchestrů. V galerii Kaple se v rámci hudební soutěže žáků základních uměleckých škol představilo celkem 11 souborů a orchestrů z celého Zlínského kraje. Vítězství ve své kategorii a postup do celostátního kola si odnesl smyčcový orchestr základní umělecké školy Alfreda Radoka pod vedením dirigentky Heleny Hrachové. Žáci byli soustředěni a dostali jsme ze sebe maximum. Myslím, že jsme odvedli kus dobré práce a že všichni i z dětí, které přišli podpořit i rodinní příslušníci, což jsem ráda, tak jsme strávili pěknou chvíli. Opravdu velmi vysoká úroveň, opravdu krásný zvuk, krásné frázování. Myslím, že vám zde můžeme pouze gratulovat k tomuto orchestru a nejen k němu, i k paní učitelce, která jej vede, a k celé škole. Vítězství žáků místní základní umělecké školy je o to cennější, že soutěž byla velmi vyrovnaná a její úroveň každoročně stoupá. Valašsko-meziříčský orchestr tvoří 25 členů s věkovým průměrem 16,5 roku. Na soutěž se hudebníci připravovali 6 měsíců a kromě klasických děl barokních skladatelů Händla a Persla zahráli i skladby, které složili meziříčtí autoři. Kolega můj, klavírista Petr Bazala, a myslím si, že sklidil velký úspěch, a dokonce jsem slyšela, že si tuto skladbu vybral i Olomoucký orchestr, že Rotínová, že ho taky budou hrát na soutěži. Máme tam jednu skladbu od Aleny Jelínkové, což je famózní houslistka tady z Valašsko-meziříčské Zušky, která teďka studuje na konzervatoři. Sami hudebníci po vystoupení přiznali, že díky nervozitě se v jejich hře občas nějaká ta drobná chybička objevila. My přejeme, aby jich v celostátním kole, které proběhne 23. a 24. dubna v Olomouci, bylo co možná nejméně.